zastřelí vrako. Tak musíme jít do benzínu. Vero, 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 vero. Vrako. Proč máme takový malý, tak malý auto a je to čím celou? Zmlátí moc! A já jsem jenom dostal po praxi, jo. Tyhle věci. Já nechci si to vraku, ale to... Co nám zbývá? Bero, jako proč se zabijeme na zastřelu, ty vole? Hele, druhý policajt už? Ne. To víš, vydroval pistoli. Já mu vyndával pistoli. A ty další dálniční kámo. Super piči. Brácho, mě zabiju. Máš pás? Jo. Máme zabít? Ne. Mám zabít je nebo ne? Ne, to ne, brácho, to ne. Především si půjdem se mnou, ještě se uvidíme, ne? Ještě se uvidíme pak je píči. Když si tam budou mít nás. Asi má tak, tam. Serko, ne. Ne! Brácho, do píči! Cítíte se, že jste tady?